Cinemax a Rainbow Rhino uvádí velmi neobyčejný příběh Ve stínu Havrana. Na začátku bylo slovo. To slovo však nikdo neznal. Avšak mnozí ho hledali. Poustevníci v jeskyních, básnici v hysterických verších, obyčejní lidé v sexu, asketové v odříkání, králové v potocích krve, proroci v zástupech, děti v pohádkách, šamani ve snech, ti všichni hledali slovo. Ale zkus nacházet a přitom nehledat, jen plynout jako řeka. Zkus udeřit do vody, ona tvůj úder přijme. Staň se kamenem u cesty, květinou na louce nebo vůní probouzejícího se lesa. Pocit radost z nekonečného splynutí a zapomeň na své vlastní já. Zavři oči a vydechni svou duši do slunečného jitra. Já se chci taky podívat. Ukáž, jde to sem, jdi pryč. Nedejchej na mě. Člověk se tu nemůže ani ponořit do modlitby rozjímání. Chlapci, co to tu máte? Dejte to sem hnedka. Au! Takže ilustrované zakázané spisy vášně druhé vydání. Ďáblovy obrázky. Kdo to mluví o největším božím nepříteli? Bůh přeci řekl, milujte se a množte se. Ale nemyslel tím mnichy, kteří mají žít v naprostém mravní čistotě. Co to přede mnou ukrýváš? Podej mi to! Potom se jí zmocnil a v rytmu plamenu ohně tancovali divoký tanec nekonečných dionysovských orgií. Tohle nedopustím! Očistím svět od hříchů! Zmiz pekle, ďáblu posluhovači! Ale já jsem nevinný! To z tebe promluvil Satan! Vysvobodím tvoji duši! Pomocí svaté relikvie oddělím dobré od zlého! A nebo hlavu od těla! To teda ne! Stop! Tak to nemáš, ďáblu! I am John Severin Rambo. Akce! Hele, brzy přijdu a má pomsta se mnou.
odměním každého podle jeho činu. Jsem alfa i omega, první i poslední, začátek i konec. Blahoslavení jsou ti, kteří se očistí, budou mít moc nad stromem života a budou moci vstoupit branami města. Venku zůstanou psi, traviči, chlípníci, vrahové, modloslužebníci a každý, kdo miluje lež a dopouští se. Najdi svou cestu. Kde to jsem? Co to bylo za divný sen? Je moje hlava.